A tyto tři věci splnili veteránům všechna tři přání na jejich trampotách krajem mimo ovládání lidí a vydávání peněz. Došli do pohádkového království Monte Alba, kde pan král stvárněný opět Jiřím Hanákem měl nádhernou dceru, která se stala středem zájmu veteránů. Vznikaly z toho komické situace, jimiž se nejen dospělácké, ale i dětské publikum vtáhlo do děje a tedy se dobře i bavilo. Pekna tady máš, Myši tady máš, ha, tři, vidíš to? To je šťastný číslo. Já jsem chtěl jít na ryby a ne válčit jako ty, Janku bláznivá. No, že jsi snad ty ryby vzal uniformu. To je Nevyčarová nějaký civil. No jo. Když já žádný jiný oblo oblečení neznám. Já jsem celý život chodil v munduru. Hluci, ale nevědí ti hlupáci, že my máme tajnou zbraň. A s tou zbraní já jsem schopen všeho. Brnknu si a postavím se do letě. Nabrnkám si obrovskou nepřemožitelnou armádu. A pak si nabrnkám loďstvo a udělám pořádek na zemi i na vodě. Zblbnul, to je ta nejhorší věc, která může mužskýho potkat, když chce spasit svět klaskem. Strašně nebezpečná věc. No a co s ním budeme dělat? No, oženíme. Zlo se musí vyhánět zlem. A jaká by ta nevěsta? Já vím. No, něco mezi andělem a mrtvou. No jo, ale teď bimbác bude chtít nejmít princeznu, když je teď pán světa. No tak mu najdeme princeznu. Andělskou mrchu mu najdeme, ta ho skročí. Ta už mu ty prvými křížené hlavy. Hej, vypáči, stávej, pojď se ženi. Ty, buď ho. Vypáči, stávej, pojď se ženi. Pojď se ženi. To, teď, tady, a s kým? Ne, tu máš pít vzíduchu. Hele, nice. Super, pojď sem. Hej, máš cigára? Zvel bloudě. Zabavují se cigarety, zabavují se oděvy, zabavuje se všecko. Kolo to žebrátka. Oh!
Hotová, pěkná a krade. Tak? Nejstarší cizinec, vy? No já myslel, že jsi mě nevšimla včera. No a teď mi dejte měšec, abych o vás v cizině nemusel prohlásit, že jste zlodějská rodina. Podívej se, děvče, já mám takový klobouk, víš? A ten klobouk mi nadělí, na co si vzpomenu. Přej si něco, já ti to dám, no a ty mi za to vrátíš ten servátu měšec. Všechno mi ten klobouk může dát? Všechno kromě lidí a peněz. Co lásku? Lásku? To neumí. Víš, proč jsem si ti včera nevšímala? Protože se mi líbíš. Jediný se mi líbil. A tak jsem si říkala, úplně mi srdce, když o něj pohledem nezavadil. Toho zaplní. Já přijde. Ty nejsi andělská mrcha, ty jsi mrcha! Cože? Pomoc! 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 No, co se děje? To se máte krás měšec. Vsadíme ho do vězení. No i sám měšec, Pikolo! Padlaj klec, ty zinče! Natáhneme ho na střípec! Posadíme ho na klec, já tam na... Dáme mu španělskou kalotu a pustíte na něho amet. Německý myši. Za ním! Bimbát se ale zamiluje do krásné princezny Bosany. Bosanu vtipně stvárnila Lucie Juračková. Bosana je ovšem proradná a má vychytralé jeho krále Pikolu, kterého stvár Jiří Hanák, jenž hrál ještě i Sedláka. Nakonec o kouzelné dáry veteráni byli připraveni. Kamarádi uprchnou s pomocí skřítků a získají 3 jablíčka ze stromu frňákovníku a 3 hruštičky. Nakonec veteráni spolu začnou bojovat o 3 dary, skřící převlečení za mídlce vyléčí veteráni princeznu, samozřejmě až poté, co veteráni vrátí kradené věci. Lidé ovšem by měli zvláště v současnosti pochopit, že nejcennější je to, co není za peníze. Radost, přátelství, klid a mír. Vítejte, cizinci. Co jste mi přinesli? Vaše veličenstvo, to je pro vás. Truhlička. Taky bys chtěl, co? Koukni si. Závistí. děkuji. Tohle je, prosím, polní kuchyně. Tak ode mne pro armádu. Polní kuchyně pro armádu, to se nám hodí. My často a rádi válčíme. Dvě kuchyně. Úžasné. A tady praktický vyndavač střel zbloudilý do polévky. Vyndavač střel zbloudilý do polévky. Důmyslná věcička. A co ty? Ty jsi mi nic nepřines? Mám prosím ne výsosti, ale dovolil jsem si donést dárek pro vaši krásnou dceru. Pro Bosanu, co? I ty kujone, jestli pak ty na ní nemáš spadeno, co? No, viděl jsem ji na obrázku a už se nemůžu dočkat, až ji uvidím na vlastní oči. No, pánové, račte za mnou. Já vám zatím ukážu svoje předky. Se nenaučíte zacházet s dary, které jsme vám, co,
po milion sedí.